Lampy září, hvězdy tančí, měsíc pluje po obloze a vločky tančí kolem nás. Probouzí se Vánok čas a v ten den, jak je známou tradicí, všechny hračky, které znáte, procitnou s bambulovou čepicí. Když zhasnou světla v obchodu a všichni běží spát, začne skřítek neposeda na housličky hrát. Hračky, které doteď spaly, do práce se rychle dali, každý má svůj velký sen, být rozbalen a potěšen. A tak se hračky připravují a po regálech poskakují a hledají to místečko, jenž pomůže jim maličko zahledět se do dětských očí, které se do regálů točí. Mě si vyber, mě si přeji a budeš se mnou spokojen.